Jak v dnešní době získat nemovitost? Na hypotéku člověk jen tak nedosáhne, můžeš to trochu rozvést. Je člověk mladšího ročníku, kteří mají více času, tak se může věnovat pronajímání nemovitostí a podnajímání dál, to znamená, že nemusí vlastnit nemovitost. Není to investice, je to realitní biznis, který vyžaduje velké množství času, ale je to zase zajímavé v tom smyslu, že člověk nemusí mít kapitál k tomu, aby tu nemovitost vlastnil a může si vydělat slušné peníze a kolikrát větší cash flow, než má investor. Je to vlastně věc, na které jsem začínal ve Velké Británii a fungovala skvěle. Klidně běž na Ezreality, vyhledej si nemovitosti ve tvojí oblasti nebo tam, kde se chceš tomu věnovat. Vypočítej si, za kolik se ta nemovitost nabízí ti na Airbnb. A ten rozdíl si necháš.